Přeji dobrý den. Jana Michajlidu, členka Rady vlády pro koordinaci politiky v oblasti závislosti, je s námi v rozstřelu zpravodajského webu INES.cz. Přeji dobrý den. Dobrý den. Tak v Česku je na spadnutí částečná legalizace marihuany. Řekněte mi na úvod, předpokládáte, že dospělí Češi by si mohli už příští rok beztrestně koupit konopí? No, myslím, že příští rok to asi ještě nebude. Myslím si, že příští rok dokončíme ten návrh, dokončíme paragrafové znění toho zákona a pravděpodobně vstoupí ten návrh zákona do sněmovny, do sněmovního nebo schvalovacího procesu, ale pokud to vše takto stihneme, tak ta možnost by mohla být už od roku 2024. Přišla celá řada dotazů od našich čtenářů. My moc děkujeme, jsou to opravdu desítky dotazů a pokusíme se v průběhu dnešního rozstřelu na většinu z nich odpovědět. A hned několik dotazů v úvodu padá na to, jak vidíte vůbec šanci na to, že tento návrh v České republice projde. Tak já si myslím, že ten návrh má mnohem větší šanci než náš minulý návrh, kdy jsme proponovali samopěstování pro dospělé občany, ale myslím si, že je moc brzo soudit, jestli to projde doopravdy, protože bude záležet na spoustě faktorů, na tom, jak se ta regulace postaví, jakým způsobem vypořádáme obavy některých politiků z platnosti té regulace v rámci mezinárodního práva a podobně. A v rámci vládní koalice, protože samozřejmě asi, když už tak by to předkládala vláda, je tam zatím nějaká shoda? Myslíte si, že by to mohlo alespoň v rámci vlády projít? Tak rozhodně pan premiér Fiala je pro, abychom prozkoumali tu možnost regulovaného trhu s konopím v Česku. A K5 se usnesla na tom, že pracovní skupina má začít připravovat takový rámcový návrh. Takže nějaká vůle tam určitě je. No a oproti tomu předchozímu návrhu, který nebyl přijat s povděkem v rámci české politické scény, tak jak je, nebo v čem je tento návrh jiný? V čem se liší? Kde jste vy, kteří jste chtěli asi trošku radikálně k tomu přistoupit, ustoupili? Tak jednak ten návrh původní byl takový hodně naivní a taky byl hodně omezený. Bylo to vlastně pouze k tomu samopěstování, kde vlastně ta hlavní myšlenka byla svoboda. Nicméně v tom současném návrhu jsme jednak byli připravenější v kontextu podkladů. Připravili jsme tu dopadovou studii, která rešeršovala literaturu a zkušenosti ze zahraničí a zároveň k tomu přistupujeme komplexněji. Vlastně snažíme se podchytit jednak ten komerční trh s konopím, jednak samopěstování, ale zároveň i třeba konopné společenské kluby. Tak jak by to tedy mělo podle vás fungovat v České republice? Já jako Vladimír Vokál bych si koupil semínko, vypěstoval bych si konopí a mohl bych si z něho udělat třeba nějakou mast? Určitě. Pokud by ten člověk se zaregistroval, což v současné době stále vnímáme jako validní variantu, tak by mohl jednak si vypěstovat určité množství konopí pro osobní potřebu, zároveň by si mohl vyrábět z toho produkty pro svoji potřebu a zároveň by to mohl i sdílet s dalšími registrovanými občany České republiky. Takže podmínkou je to, že se zaregistruji. Je to tak? Ano. To znamená, měl by podle vás fungovat nějaký registr, nějaká databáze těch, kteří si koupí nějaké semínko, kde si ho koupí? Budou existovat nějaké licencované prodejny, kde jednak se bude prodávat konopí samotné pro ty, kteří si nechtějí nebo nemohou pěstovat sami. A jednak se tam samozřejmě budou prodávat i například semínka, nebo určitě budou i licencované prodejny řízků a podobně, protože spousta lidí už dnes pěstuje tímto způsobem. A co bude následovat? Já se tedy přihlásím do toho registru, budu tam muset vyplnit úplně všechno, včetně mobilního telefonního čísla, mailového kontaktu, osobních údajů, rodného čísla. Jak by to mělo vypadat? Na to se hodně naši čtenáři ptají, zajímá je to třeba i dokonce seniori, kteří by rádi pro své zdravotní potřeby tohle využili. Obávají se toho, jestli nebudou ty údaje zneužity. A co tam tedy budeme vyplňovat? Já se jim vůbec nedivím. My jako Pirátská strana si velmi vážíme soukromí občanů samozřejmě. Proto jsme se snažili, aby ten registr byl vymyšlen tak, že vlastně nebude jednoduše zneužitelný. To znamená, ten registr existuje právě pouze proto, abychom oddělili nepovolené nakládání s konopím a to povolené nakládání s konopím a zároveň, abychom zajistili, že to konopí se nebude například dostávat nějakým významným způsobem na černý trh. To znamená, že bude pod kontrolou vlastně, kolik si to dané jedno registrační číslo nakoupí toho konopí na třeba
jeden měsíc, jo? Aby se nedalo vlastně zneužívat toho legálního trhu, například pro vyvážení konopí z Česka na třeba černý trh do Německa nebo černý trh do Rakouska a podobně. Zároveň vlastně ten registr by měl být jednoduchý tím způsobem, že člověk, když se chce zaregistrovat, tak pouze ukáže občanku k tomu, aby mu bylo zkontrolováno, jestli mu bylo 18, ale zároveň, aby bylo zkontrolováno, jestli na tu samou občanku už nebylo vydáno jiné registrační číslo, aby si takto lidé nemohli pořídit více těch registrací v tom daném systému. Ale následně už by vlastně v tom systému měl být pouze ten registrační ID, to číslo registrační, a nemělo by to být propojeno s tím občanským ID toho člověka. To znamená vlastně... Anonymizované by to mělo být. Ano, přesně tak. A ta propojená databáze by vlastně měla být pouze někde velmi dobře uzamčená. Pravděpodobně by to bylo na ministerstvu vnitra. Nicméně nemělo by být k němu lehké dostat přístup k tomuto registru, kde budou propojeny ty informace o registraci s tím občanským, s tou občanskou identitou. Aby tam nebyla nějaká šikana ze strany policie. Přesně třeba. Tak. Přesně tak. Bude tam tedy úřad na ochranu osobních údajů na to dohlížet, nebo měl by? My bychom zároveň chtěli tu regulaci postavit tak, že do toho registru by nebyl přístup třeba mimo soudní příkaz. Jo, nebylo by to tak, že by třeba policisté mohli zasahovat do toho registru, mohli by si třeba vyjet kdykoliv, kdy budou někoho legitimizovat, jestli je v tom registru, protože to by pak mohlo vést k nějaké jako stigmatizaci, další šikaně, diskriminaci uživatelů. To bychom nechtěli. V reálu to tedy bude vypadat tak, že když si nějaký takovýto produkt budu chtít v tom specializovaném obchodě koupit, tak ukážu občanku, jak jste říkala, tedy něco podobného, jako když si teď chci koupit lék s pseudoefedrinem, něco takového? Například, nicméně tu občanku budete ukazovat pouze poprvé. Pak už se budete vždycky prokazovat pouze tím registračním číslem, nějakou aplikací nebo kartičkou. Takže aplikace v mobilu mi to umožní. Dobře, takže to je ta první fáze. Říkáte, že by to mělo být zabezpečené, měly by tam být nějaké pojistky proti zneužití, třeba i ze strany policie. Protože i policie může zneužít tyhle informace, aby to nebylo proti někomu zneužito. Jak to tedy bude fungovat dál? Registr máme, já si tedy budu moci koupit třeba nějaké to konopí, kde? Co konkrétně si budu moct koupit a co už ne? Jak to bude, jak velké množství třeba toho budu moci koupit? Jasně. Tak budou existovat nějaké licencované prodejny, tam my bychom chtěli vlastně dát nějakou volnost obcím, aby si mohli sami rozhodnout například, kolik prodejen chtějí na svém území mít, jestli chtějí nějak omezit jejich blízkost k školním zařízením a podobně. A zároveň bychom chtěli, aby lidé si mohli koupit pouze omezené množství konopí například na měsíc. Proto, abychom právě zabránili těm únikům na ten ilegální trh. A tedy nějaká hranice? Máte tam to stanoveno? My jsme tam vlastně přistoupili k omezení na množství THC, ale já to přepočítám na sušinu, protože to si lidé lépe představí. Tak měli jsme tam nějaký limit 100 gramů na měsíc. 100 gramů na měsíc, dobře. Takže ty specializované obchody, o tom si budou rozhodovat, nebo měli by si rozhodovat obce. I malá obec třeba může rozhodnout, že něco takového povolí. A ty obchody třeba, já nevím, to bude Konzum, místní Koloniál, že se rozhodne, že bude prodávat konopné výrobky. Nebo to bude, já nevím, třeba obchod s botama, nebo to bude muset být specializovaný obchod? My jsme pracovali s tou variantou specializovaných obchodů. To znamená, že to budou prodejny prakticky pouze konopí, souvisejícího sortimentu, a zároveň třeba by tam mělo být omezení, že se tam nemůže prodávat například alkohol. Protože samozřejmě kombinované užívání je mnohem nebezpečnější z hlediska adiktologického než samostatné užívání konopí například. A co se týče toho pěstování, jak to budete regulovat? Budou tady nějací výrobci, dodavatelé do těchto obchůdků, kteří budou moci se zabývat tímto? Bude to řešit ten návrh váš? Ano, opět zase budou to nějací licencovaní pěstitelé a licencovaní distributoři, kteří budou dodávat to regulované konopí do těch licencovaných distribučních míst. Tak, abychom si to popsali, to znamená, dejme tomu, budu zaregistrovaný, klasicky budu uživatel, budu si to mazat na klouby, dobrá.
A když to budu chtít vyrábět, tak taky bude nějaký registr, nebo jak to tam bude fungovat? Tam je vlastně proces licencí, to znamená, ten subjekt si bude muset zažádat o licenci, bude muset splnit stát. Stát, takže živnostenský úřad. Tam ještě nemáme vyřešeno, jestli to bude vlastně pod ministerstvem zemědělství. Aha. My bychom nejlépe chtěli, aby k tomuto vznikla vlastně národní agentura, která by celou tuto problematiku řešila, protože přece jenom je to dost komplexní problematika. A myslím si, že žádný z rezortů nebude rád za přidání toliko agendy v současné době. To už budeme mít agentur, teď digitální agentur. Je to tak, no. Je to tak, nicméně je to model ze zahraničí, který zdá se funguje, když prostě jsou ta specializovaná pracoviště, která právě splňují agendu nějakou mezirezortní, že je to vlastně všechno na jednom místě. Dobře, takže by to byl nějaký mini úřad v uvozovkách, který by vydával licence nějakému omezenému. Bylo by to omezené, nebo by to mohl dělat každý? No, tak je to omezené tím splněním těch podmínek. Zároveň my jsme tam například chtěli nastavit nějaké regulace na téma velikosti. To znamená, že třeba jeden právnický subjekt by mohl vlastnit pouze 10 licencí například. Ale toto jsou všechno věci, které říkám, tady ty jednotlivé parametry a aspekty, nad kterými určitě budeme ještě diskutovat v rámci té pracovní skupiny. To znamená, mám si to představit tak, že třeba od příštího nebo po příštího roku by v České republice byly k vidění lány marihuany a lány konopí. No, tak to bude záležet i na ekologické situaci, protože samozřejmě velká část toho konopí pro distribuci v síti regulovaného psychoaktivního konopí se pěstuje v nějakých jako indoorových pěstírnách pod lampami. Nicméně s cenami energie, jaké jsou teď, je možné, že se bude dít i toto. Nicméně lány konopí můžeme vidět už dnes v Česku. A to je pravda. Protože ano, máme technické konopí a máme v něm docela úspěchy celosvětové. To je pravda. Ještě jedna záležitost. Do tohoto systému budou mít přístup také zahraniční výrobci, zahraniční pěstitelé. Jak to bude vypadat s tím mezinárodně právním kontextem? Ten je totiž velmi důležitý. No tak my bychom samozřejmě hrozně chtěli, abychom mohli legalizovat nebo regulovat konopí společně s Německem, protože tady ten vzájemný obchod by byl velmi zajímavý pro obě země samozřejmě. A nicméně jsou tady samozřejmě mezinárodně právní aspekty, které je potřeba prozkoumat a je potřeba nalézt nějaké cesty, jak se vyrovnat s jednak jednotnými úmluvami, kterých jsme signatáři v rámci Spojených národů, a jednak s evropským právem, které tyto jednotné úmluvy nějakým způsobem zaintegrovává do sebe. To, jakým způsobem se s tím vypořádáme, je vlastně předmětem i takové dost objemné analýzy, kterou jsme si nechali udělat od jednoho zahraničního think tanku, a vlastně toto budeme probírat na pracovní podskupině k mezinárodnímu právu příští týden. Příští týden, dobře, že po příštím týdnu by mělo být jasno. Vy byste to chtěli jak? Vy byste chtěli prostě, aby se to propojilo třeba s Německem? My bychom chtěli samozřejmě, aby se dalo obchodovat mezi zeměmi, které mají regulováno stejně. Jo, samozřejmě nechtěli bychom, aby Česká republika mohla vyvážet do země, kde ten regulovaný trh není, kde je to ilegální. A jak to teď v současné době vlastně v Evropě je? Kde to legální je a kde to legální není? Já tak samozřejmě občas si zajedu do Holandska na výlet nebo do některých dalších států Evropské unie, a tam to není jenom ve specializovaných obchodech, tam si můžete to konopí koupit i jako v trafice někde. Tak jak to funguje po celé Evropě? No, tak v Evropě máme vlastně nějaké příklady toho, jak to dělat. Jednak v Nizozemí je ten systém takový, že vlastně se tam postavili k té regulaci dost minimalisticky, to znamená, že zregulovali akorát tu distribuci, nicméně to pěstování je stále ilegální, jen se nevymáhá vlastně ten zákon, a takhle to tam funguje. Nicméně za mě to není ideální stav, protože to nějakým způsobem vlastně oslabuje víru v nějaký právní stát. Bych si myslela, že jako chceme, aby byly legální ty věci, které jsou evidentně jako společensky v pořádku. A pak tady máme Španělsko, kde vlastně na těch jako lokálních, municipálních úrovních bylo někde zregulováno jednak to pěstování v rámci těch společenských klubů. A pak tady máme nově Maltu například, kde se postavili k té regulaci takovým způsobem, že tu distribuci tam právě provádějí neziskové organizace. Aha. To znamená, že vlastně už v tom je zabudováno nějaký jako harm reduction principy, nějaká prevence, protože to vykonávají proškolení pracovníci a podobně.
Další v rámci evropského postupu v konopí je Lucembursko, které pro teď plánuje legalizovat právě samopěstování a mají to rozfázované, že vlastně budou přidávat jednak prvně udělají to samopěstování, potom budou přidávat nějaké kluby, potom přidají tu komerci. Takhle to mají jako rozmístěné jako do času. Takže v České republice to bude asi formou touhle? Ne. Ne, my bychom si představovali mnohem jako více zregulované ty obchody, že nebudou moci v té výloze nějakým způsobem dělat reklamu na ty produkty, nebude, aby to nelákalo, aby byly splněny nějaké jako adiktologické předpoklady, aby prostě... Ta regulace bude větší prostě. Jo, rozhodně. Tak, ještě jedna důležitá záležitost. Přece jenom, řekli jsme si, že to konopí lze využít pro zdravotní účely a to je asi to, o co jde nejvíc v tuhle chvíli. No ale nalijme si čistého vína, prostě Češi jsou Češi, lidé jsou lidé, prostě si rádi, já nevím, jak se tomu říká, udělají cigaretku z marihuany nebo já nevím, nějakým jiným způsobem tohle využívají. To znamená, je to záležitost možná částečně závislosti, bude to spadat pod nějaké spotřební daně, stát by na tom mohl taky trochu vydělat. Ano. Rozhodně my jsme namodelovali v rámci té dopadové studie, která byla hodně konzervativní a držela se jako při zemi, jsme namodelovali, že stát by na to mohl vydělat nějakých až 1,8 miliardy. Nicméně my si myslíme, že za povolení prodeje konopných produktů a pokud by vyšlo i ta možnost exportu do Německa, tak by to mohlo být i několikanásobně více. To znamená několik miliard, třeba 4, 5, 6 miliard. Tak to už je docela hodně. A spotřební daň by tam byla? Ano. Byla by tam spotřební daň a muselo by se platit za licenci tedy? Ano. Jak to tam vypadá, nebo jak velká bude ta platba za tu licenci? My jsme si tam představovali nějaké jednak jednorázové platby a jednak nějaké administrativní platby, pak i následně. Nicméně ten stát by měl vydělávat v tomto systému hlavně na té dani. Jak to máte technicky připravené? Kdo by to vymáhal? Jakým způsobem byly by to finanční úřady? Spadalo by to pod finanční správu? Určitě. My si představujeme, že by se mělo využít těch stávajících struktur, které pracují s vymáháním daně, ale zároveň bychom tam chtěli, nebo to je mým tajným přáním, abychom tam přidali nějakou vlastně formu slibu nebo příslibu, že nějaká pevná část toho, kolik daní se vybere z toho konopí, tak by šla rovnou do služeb preventivních a adiktologických. Teď jsme k tomu přistupovali pozitivně v tom slova smyslu a teď to nemyslím pozitivně, jakoby dobře. Jaká by zatím byla ta technická administrativa, jak by to vypadalo v reálu, ale teď kritika. Hodně lidí se obávají toho, že je to jenom předstupeň k úplné legalizaci marihuany. Neobáváte se toho? Protože to asi nechcete. Ne, já mám ráda takovou jednu nápomocnou křivku, která se v adiktologii docela používá. Je to takzvaná úkřivka, která říká, že vlastně největší rizika jsou jednak v úplné prohibici a jednak v úplné legalizaci nebo ve volném trhu. A vlastně ta nejnižší rizika jsou pak někde uprostřed. Někde, kde se potkává dostatečná volnost, takže lidé přechází z toho černého trhu na ten legální a kde se potkává ale jednak dostatečná regulace, aby nedošlo k nějakému zvýšení rizikového užívání a podobně. I tohle ale může, i ta částečná deregulace toho trhu může přinést určitá rizika. V tom návrhu předpokládáte, že by třeba byl posílen neziskový sektor, který by třeba upozorňoval na možná rizika s tím související? Rozhodně. My bychom se chtěli inspirovat například v Kanadě, které se pomocí rozsáhlé informační kampaně, kterou spustili zároveň s tou legalizací, podařilo změnit to veřejné mínění a podařilo se jim zvýšit povědomí o rizikovosti konopí. Že lidé pak, kteří se rozhodli ho užívat, tak ho užívali například méně rizikově. Věděli, že třeba je lepší vaporizovat než kouřit. Věděli, že když budou užívat mnoho konopí, tak to může mít také nějaká rizika a podobně. Dobře, takže i třeba v rámci školních osnov byste navrhovali posílit tuhle složku ve školách?
No, já bych hlavně navrhovala, abychom začali více vymáhat a chtít, aby primární prevence na školách byla dělána certifikovanými subjekty a ne například sektami nebo policií, jo. Což je docela problém dneska. Což teď podle vás je problematické a jo, funguje rozhodně, to? Rozhodně. U nás vykonává například primární prevenci, aspoň tomu tak říkají, scientologická církev, to je naprostý strašení a nemá to s prevencí nic společného. A policie se, nebo policie třeba podporuje takzvaný projekt Revolution Train, který používá zastaralé praktiky jako strašení, které jako už je prokázáno dávno, že nefungují. Tak vaše koalice teď má ministra vnitra, myslím tím koalice Pirátů a STANu, tak byste mu to asi měli říct, aby to nedělal. Řekli jste mu to? To je věc, Národní protidrogové centrály, která si opakovaně vybírá podporovat tento projekt a oni mají prostě takovýto názor. Teď k těm dotazům čtenářů ještě jednou moc děkujeme a jich opravdu hodně, tak pojďme na to. Pan David se ptá, jaká je šance, že ta legalizace projde mezi poslanci, kteří budou naopak proti legalizaci. Je možné, že legalizaci zablokují a neprojde to přes ně. Se podívejme do těch střev, teď nás čeká nějaký legislativní proces. Vy to všechno připravíte, v průběhu příštího roku by se to mělo schroustat a vypustit ven. Tak jaké vidíte ty šance? Tak já si myslím, že jednak máme dost přesvědčivé argumenty, ať už co se týče těch zdravotních a sociálních dopadů, ale zároveň i co se týče těch jako finančních možností té regulace, což je v současné době dost důležité téma a nevypadá to, že by bylo menší v dalších letech. 3 miliard se může hodit? Ano, není to nic významného v rámci toho, s jakými schodky pracujeme v posledních letech, ale myslím si, že každá miliarda se hodí. A zároveň si myslím, že jsme schopni přesvědčit, že ta regulace bude napsaná opravdu komplexně a v tom světovém kontextu bude konkurenceschopná. Máte v rámci koalice někoho, kdo je vyloženě proti, kdo by to chtěl blokovat? No, myslím si, že v rámci těch koaličních stran je to spíš o jednotlivcích, kteří by třeba měli osobní preferenci hlasovat proti, že to třeba nebude tak, že celý klub bude hlasovat jednomyslně a podobně. Takže je to takové spíše kulturně politické téma, stejně jako třeba manželství pro všechny a budou tam individuální názory. Tak další otázka. Jak to doopravdy myslíte s konopnými kluby? Kluby, zabezpečení, testování konopí, možnost členů klubů si místo květu nechat udělat mastičku a tak dále. A co říkáte na zakládání asociace konopných klubů? Děkuji moc krát. Já si myslím, já jsem osobně přesvědčená o tom, že ty konopné společenské kluby můžou být velmi účinným prvkem prevence a snižování rizik. Je už mnoho příkladů ze zahraničí a existují i mezinárodní instituce nebo neziskové organizace, které mají spoustu know-how o tom, jak dělat ty konopné kluby správně a dobře. Například jedním z odborníků na konopné kluby u nás je Robert Veverka, který s námi taky spolupracuje na té regulaci. Takže já si myslím, že to dokážeme udělat tak, aby ty kluby skutečně plnily tu adiktologickou i komunitní funkci, kterou mají plnit. Tady je jeden velmi dlouhý dotaz, já to trochu zestručním a shrnu. Pánovi vadí, a děkujeme za tento dotaz, že se vůbec kouří na veřejnosti, vadí mu ten zápach a obává se toho, že tohle může tu marihuanu na veřejnost také dostat, že to bude cítit na těch ulicích, jestli tohle by se nemělo regulovat, prostě aby si ti lidé tohle dělali doma za zavřenými dveřmi a nechodili s tím ven. Jasně. My bychom chtěli, aby to konopí bylo regulováno podobně, jako je dneska regulováno kouření tabáku. Jo, takže vlastně tam, kde se nesmí kouřit normální cigarety, tak by se nesmělo kouřit ani konopí. Ale v parku si prostě budou moct ti lidé zapálit. Pan David, další David, má další zajímavý dotaz. Půjde si konopí poslat přes poštu či kurýra domů, aby nemusel pán hledat ve svém městě specializované prodejny. To znamená e-prodejny. Jak to bude s nimi? Online prodej jsme v rámci té regulace nebo v rámci návrhu té regulace taky řešili a chtěli bychom tam přistoupit k podobnému řešení, jako je to dnes u alkoholu a tabáku. To znamená, že by mělo být možné si objednat online konopí. Nicméně bude potřeba při převzetí potvrdit občankou, že člověku je 18 let. To znamená, napíšu tam své ID nebo svůj Když své dneska číslo? Si člověk objedná
třeba alkohol, tak ten kurýr je povinen zkontrolovat občanku při předávce. A když by to bylo třeba přes nějakou balíkovou službu v takových, já nevím, zásilkovny a tak dále, tak to by nebylo. Tam je taky povinnost. Tam je také povinnost. Dobře. Pán se ptá, Jiří Slabý, zajímá mě, kde vezmou prodejci k distribuci první konopí. Budou muset čekat na první sklizeň, pokud budou mít obě licence, nebo je budou moci nakoupit v zahraničí, nebo budou smět nabídnout konopí, které vypěstovali ještě před legalizací. No, to určitě nebudou. No, to se nesmí. To se nesmí, přesně. Pan Jiří Jelišák. Tam bude určitě záležet jednak na tom, zdali se podaří nějakým způsobem zajistit možnosti importu a exportu. Nicméně ano, vypadá to, že bude potřeba počkat na tu první sklizeň, po tom, co ta regulace vejde v platnost. Takže stejně to vidíte v rámci nějakého dlouhodobějšího horizontu, že to nebude hned. No, tak ta sklizeň může být třeba za 3 měsíce, že? Aha. To zase taková doba není. To trvá krátkou, takhle krátkou. Jsem like, takže to jsem vůbec netušil. Tady je velký kritik. Jaromír Klempa se ptá. V zaměstnání jsem denně v kontaktu s drogově závislými. Takřka všichni začali dráhu závislosti na měkkých drogách. Je alarmující, jak je u nás snadné získat nelegální drogy. Co navrhujete, není dobrá cesta. Takže vyjádřit se i k těmto kritikům, že vlastně je to předstupeň k těm tvrdým drogám. Jo, tak já bych jenom chtěla říct, že přesně jak pan uvádí, to užívání tady existuje i po tom, co tady máme 70 let represe, takže ta evidentně úplně nezafungovala. To znamená, my se chceme zaměřit na to, že připustíme, že lidé užívají drogy a budeme se snažit snižovat ta rizika pomocí toho regulovaného trhu. Tím, že se je nebudeme je nechávat odkázané na černý trh, kde právě se můžou dostat k různým látkám a vlastně neví, k čemu se dostali, ale my budeme jim garantovat, že si kupují to, co si chtějí koupit a že vlastně jsou tam zajištěná nějaká adiktologická hlediska. Ono to trochu vypadá jako v minulosti s prostitucí nebo s různými dalšími záležitostmi, jako by stát dělal mrtvého brouka, zavírá před tím oči, přitom realita je jiná, nedokáže se vypořádat s tou realitou, že vy to chcete prostě jenom zlegalizovat, aby to bylo v reálu možné. Alena se ptá, a to je důležitý dotaz, bude povinná analýza konopí na těžké kovy pro pěstitele v domácích podmínkách? Kolik taková analýza stojí? Kolik je v současnosti firm, které tyto analýzy provádějí? To je důležité pro tu logistiku, že paní Alena asi zřejmě možná se chce zabývat výrobou pěstování konopí, tak jak to funguje? Paní Alenu bych chtěla uklidnit, nebude to povinné, nicméně samozřejmě bude to jako doporučený postup, protože člověk si většinou úplně kontroluje, na jaké půdě má třeba zahradu a to konopí má velkou schopnost vytahovat například těžké kovy z půdy a podobně. Ty analýzy jsou taky dobré z hlediska toho, když člověk například hnojí nebo používá nějaké pesticidy, tak aby věděl, zdali mu v tom konečném produktu něco nezůstalo. Hovořili jsme tam dokonce i o variantě, že by stát nějakým způsobem dotoval ty analýzy, které by si samopěstitelé nechali udělat, protože z hlediska zdravotního pro ten stát to je výhodné, když ti lidé nebudou konzumovat nějaký závadný produkt, který si sami vypěstovali. Tady hodně otázek na to, jak by to mohlo v praxi fungovat pro běžného uživatele, jestli si tedy budou moci lidé opravdu pěstovat konopí na svých zahradách nebo v paneláku na balkóně. Jestli to bude limitované, kolik takových rostlin si budou moci na tu zahradu vysadit a tak dále a tak dále. Takže jak to bude v praxi vypadat? Jo, tak my bychom rozhodně chtěli regulovat to množství rostlin, které si bude moct jeden člověk vypěstovat. Hovořili jsme tam o množství 5 rostlin, protože to je takové už zavedené množství. Nicméně to bude taky ještě předmětem samozřejmě politické diskuze. A jestli by si to mohl pán pěstovat na balkóně, určitě mohl. Mohl, takže to nezaťukají na jeho dveře policisté a neřeknou mu, co to máte na tom balkóně, pane Nováku, tohle musí jít pryč. Já si myslím, že i většina dnešních zásahů policie je většinou způsobená nějakým jako nahlášením třetí osoby. To znamená, kdyby někdo takový se rozhodl upozornit na to, že tam na balkoně vidí konopí, tak ta policie tam samozřejmě přijít může. Ten člověk by ukázal registrační kartičku a policie by zase odešla. Vy jste zmínila to účko, to je pro vás asi zřejmě to důležité. To znamená, všechny ty extrémy vedou ke zhoršení situace a chcete nějaký kompromis. Na to se ptá paní Lucie, pan
Jaroslav a další, tak předně, kolik by stát mohl ušetřit na represi díky legalizaci? To je první otázka. A druhá otázka, jestli přinese regulace i snížení počtu mladistvých závislých na marihuaně a dalších návykových látkách. To znamená, vy očekáváte zlepšení tohoto stavu v České republice? Tak v té analýze, kterou jsme vypracovali, jsme vypočítali, že to snížení výdajů na represi by mohlo být až v řádu stovek milionů korun. Nicméně to bude záležet na tom, jak velký se povede přestup lidí z toho černého trhu na ten legální. K tomu užívání mladistvých. Když se ta regulace udělá správně, jako se udělala třeba v Kanadě, tak může dojít dokonce i ke snížení užívání mezi mladistvými. Jo, například, když tam odpadne ten faktor toho zakázaného ovoce a zároveň se povede ta informační kampaň, která bude slušně a racionálně akcentovat ta rizika možná toho předčasného užívání, která definitivně rozhodně souvisí s konopím, například před tím 21. rokem života, to není úplně nejlepší nápad, tak si myslím, že bychom mohli dosáhnout toho samého. Tady se na to lidé také ptají a to je podle mého názoru hodně důležité. Jestli nechystáte, pokud to projde, v souvislosti s touto částečnou legalizací nějaké kampaně, které by třeba i mladým lidem vysvětlovaly, že není správné kouřit marihuanu, že není správné užívat tyto drogy, že je to spíše pro ty léčebné účely. Jestli tuhle kampaň nějakým způsobem v souvislosti s tím také výrazněji nerozjet, aby to nedopadlo jako v tom filmu Love Actually. Milé děti, neberte drogy, staňte se slavnými, budu vám je dávat zdarma. Rozumíte? Aby se třeba i slavné osobnosti nějakým způsobem dostali do povědomí. Nedělejte to, tohle je spíše krok pro ty, kteří to opravdu potřebují pro tu svou léčbu. Tak já si myslím, že užívání konopí může být i pro lidi, kteří nemají nějaké zdravotní potíže. Myslím si, že i to užívání konopí pro osobní potřebu je naprosto v pořádku, ale mělo by být vykonáváno co nejmenšími riziky, to lze, a zároveň by mělo být vykonáváno až v dospělosti, samozřejmě. Zároveň, jak jsem říkala, určitě by součástí toho nástupu té regulace měla být široká, jednak cílená a jednak plošná informační kampaň, která bude právě tato rizika akcentovat a sdělovat. To znamená, nějaké osobnosti byste chtěli do toho zapojit? Tak určitě by to bylo fajn. Osobnosti vždycky pomáhají tomu dosahu, samozřejmě. Důležité dotazy. Jestli se nebude měnit další legislativa v souvislosti s tou legalizací, to znamená, jestli se třeba nebudou zpřísňovat tresty za řízení pod vlivem marihuany a tak dále a tak dále. Ono totiž má velké konsekvence s jinými zákony, jestli s tím to také nepočítáte. Protože teď vlastně jako kdyby to neexistovalo. Ono to existuje, ale neexistovalo. Jestli třeba na pracovišti to bude zakázáno a tak dále a tak dále. No, tak určitě jsou zaměstnání, kde člověk například manipuluje s nějakými přístroji a podobně, kde už dnes není dovoleno být pod vlivem čehokoliv, to by zůstalo. Jestli to nespřísnit, jo, máte tady tu možnost, ale pozor, protože to můžete, tak také něco nesmíte. Jestli to opravdu jako, ten stát už najednou nebude zavírat oči a nebude hrát mrtvého brouka, přizná, že to existuje, že tento jev je ve společnosti, ale o to víc bude trestat za to, když někdo poruší to správné užívání v uvozovkách. Já si nemyslím, že to je dobrá cesta. Já si myslím, že by to mělo jednak zůstat stejně, mělo by to zůstat jako tak, alkohol. Že člověk, to by bylo hezký, kdyby to bylo jako s alkoholem, bohužel to tak není dneska. Ty testy střízlivosti, co se týče konopí, jsou dělané dost neideálně. Ta hladina je tam nastavená hodně nízko, zároveň se testují neaktivní metabolity. To znamená, že to konopí člověku najdou skrz ty testy ještě dávno potom, co už ovlivněn není. Takže vlastně jednak my bychom chtěli, aby bylo zachováno to, že člověk nemá pod vlivem konopí vykonávat tyto to činnosti. To jsem měl na mysli. To rozhodně. Nicméně ty testy by měly opravdu testovat to, jestli člověk je ovlivněn. Tak což se a jsou takové neděje. Testy nějaké? Rozhodně. Rozhodně už jsou postupy, které se dají vykonávat a jsou jako lepší než ty, co se používají tady dneska, ale je to zase na nějakou
nějakou novou formu, muselo by se přijmout vlastně nová forma testování, protože součástí těch testů střízlivosti, které skutečně měří to ovlivnění, je i nějaký test motoriky, jo, není to pouze nějaký jako drug wipe, co se používá dneska, takže by to bylo samozřejmě na diskuzi s policií a podobně. Protože samozřejmě teď se o tom mluví hodně v souvislosti s cyklisty, s vodáky a samozřejmě i s řidiči, které to povolené množství alkoholu je dobré ještě a které už ne. Jestli asi se začne o tom mluvit i oficiálně v souvislosti s těmi drogami. To znamená, chce to lepší metodiku na to zjistit rozhodně, kolik toho člověk opravdu spotřeboval, rozhodně, aby tam nebyly nějaká rezidua. Rozhodně. A zároveň vlastně jednak ta absolutní čísla nejsou úplně ideálním měřítkem, protože samozřejmě nějaký notorický alkoholik, když bude mít 1 promile, tak to bude na něj působit jinak, než na abstinenta, který by měl 1 promile. Těch otázek samozřejmě bylo mnohem více a my předáme našemu dnešnímu hostu Janě Michajlidu, člence Rady vlády pro koordinaci politiky v oblasti závislostí, tyto dotazy a pokud bude chtít, tak bude moci vám odpovědět třeba i v dalších hodinách nebo dnech v průběhu dalších týdnů. Tak děkuji moc, že jste přišla do dnešního rozstřelu. Díky moc, naschranou. Díky moc krát. No a dnešní rozstřel končí, příště se těším opět na viděnou.